První prosincový víkend se v Praze na Strahově loučili za pěkného počasí naši jezdci s uplynulou sezónou. Pražský Rally Sprint má však odlišnou filozofii než ten předchozí, který se koná na Moravě. Mezi pouhými 30 startujícími jsou většinou jen ti nejlepší soutěžní jezdci současnosti, doplnění hostujícími rallycrossaři. Trať byla shodná s předešlým ročníkem, tedy dvakrát úsek Řeporie Cementárna tam i zpět a dvakrát strahovský areál. Celkem 44 ostrých kilometrů. Obsazení bylo opravdu hvězdné, včetně obou továrních jezdců Škody Motorsport Emila Trinera a Pavla Sibery. Jejich účast měla ovšem poněkud pikantní příchuť, poněvadž se již před startem v kuloárech mluvilo o tom, že je to jejich poslední start v mladoboleslavském týmu. Alespoň podívat se přijal i Milan Dolák. I předjezdci byli styloví. 3-0 vezla slavná Škoda 130 LR skupiny B a 2-0 pak legendární Škoda 130 RS. Největším lákadlem byl druhý a zřejmě i poslední start Emila Trinera z tovární Octavii World Rally Car na domácí půdě. Jeho atraktivní styl jízdy nezůstal za očekáváním, vyhrál dvě zkoušky, avšak na třetí RZ-tě udělal jezdeckou chybu a dostal hodiny. Navíc i problémy s Turmod Michadlem způsobily, že po polovině sprintu byl až třetí. Ke všemu ještě přišel na závěrečné strahovské zkoušce defekt pravé přední pneumatiky a ztráta 2,5 minuty pak znamenala neslavné loučení s volantem tovární Škodovky na 17. místě. Jeho kolega Pavel Sibera nastoupil s kitovou Octavií, se kterou bojoval po celou sezónu v seriálu mistrovství Evropy o titul s Bertonem. Po 16 letech v týmu jej však potkal podobný osud jako Emila Trinera. Hned v úvodu Siberovi praskl držák motoru, takže musel zvolnit, ale i tak v silné konkurenci nakonec obsadil 6. místo. Pětinásobný mistr České republiky Ladislav Křeček se spolujezdcem Janem Krečmanem a Fordem Escort Cosworth potvrdili své postavení na domácí scéně i vítězstvím na 5. ročníku pražského rally sprintu. Byli nejrychlejší už na úvodní zkoušce a po trenérových problémech získali zlatý věnec náskokem téměř 19 sekund. Rally sprint byl zrcadlem celkových výsledků letošní sezóny. Stejně jako v konečné tabulce mistrovství dojeli druzí mladí manželé Triboldovi s výborně připraveným silným Fordem Escort Cosworth. Letos ještě na Křečka neměli, ale v nadcházející sezóně už může být všechno jinak. Se svým zázemím k tomu mají alespoň všechny předpoklady. Karel Trojan mladší startoval s Escortem zřejmě naposledy a v sezóně 2000 by se měl vrátit za volant Toyota Celica GT4. V sezóně 99 získal se štěstím bronzovou příčku díky defektu starého na poslední soutěži v Příbrami. V Praze mu naopak jeho rival naměřil 12,5 sekundy. Také oblíbený Standa Chovanec zajel v duchu své smolné české sezóny. Trojnásobný slovenský mistr poslal svého eskorta mimo trať hned na úvodním měřeném úseku. Tošovského Mitsubishi Evo 5 skupiny N si vypůjčil překvapivý vítěz loňského ročníku Pavel Koutný. Úspěšný rallycrossař staví doma nový Ford Focus a s Lancerem dosáhl na druhou pozici v kategorii sériových vozů. Jaroslav Starý díky pozdnímu nástupu do sezóny přišel o možnost obhájit titul ve Formuli 2 a smůla ho při poslední soutěži připravila i o třetí pozici v absolutní klasifikaci. Vše si vynahradil právě v Praze, když byl nejrychlejší na závěrečné vložce na Strahově a postoupil na bronzový stupínek. V přímém souboji porazil i mnohem zkušenějšího Pavla Siberu. Thank you.
Jiřích Tolfa se objevil za volantem sériového Citroenu Saxo 1600, se kterým získal titul brněnský Vlašín. Spolu se skotským spolujezdcem Sylenem porazili zkušeného rallycrossového jezdce Novotného s mnohem silnější ksárou skupiny A. Mladoboleslavský Milan Vítek naučil poslouchat nespolehlivého Nissana Sunny GTI R, ale v Praze se to v závěru neobešlo bez oblaků dýmu. I tak mu po součtu všech šesti zaznamenaných časů časoměříči přisoudili slušnou sedmou pozici za Pavlem Siberou. A tady je vítěz nedávného rally sprintu Kopná Josef Peták se svou Audinou, který zde obsadil až desáté místo. I toto svědčí o rozdílné úrovni obou akcí. Václav Pech junior navázal na překvapivý úspěch z předešlého ročníku. Se svým Subaru Impreza VRX skupiny N nejenže vyhrál svoji kategorii, ale jako jediný dokázal v průběhu celé soutěže držet krok s nejlepšími a od stupňů vítězů jej dělilo jen pouhých 5 sekund. Jan a Eva Triboldovi spolu jezdí již přes 30 let. Získali další titul mistrů Evropy historických soutěžních automobilů a jejich klasické stříbrné Porsche 911 se svým charakteristickým zvukem motoru bude zřejmě tím důvodem, proč stále nepomýšlejí pověsit přilby na hřebík. Mistr Evropy v autokrosu Tomáš Hrdinka si poprvé vyzkoušel volant soutěžního vozu. Spolu se zkušeným spolujezdcem Karlem Jirátkem usedl do silné Toyota Celica GT4 v linské stáje M Engineering a držel se na třetím místě. Karle, takže máte za sebou premiéru v rally s Tomášem Hrdinkou. Jak se ti jelo? Tak já si myslím, že první soutěž je pro každého jezdce komplikovaná, ale ten Tomáš má velký talent řídit auto a hlavně obří odvahu. A myslím si, že k tomu i inteligenci, takže do budoucna si myslím, že s ním bude kvalitní jezdec. V závěru musel Tomáš kvůli poruše spojky zdát, ale pro příští sezonu má za volantem Subaru World Rally Car bojovat o titul v kompletním českém mistrovství. Tomáši, máš za sebou premiéru v rally, jak na to je zapůsobila? Jo, je to prostě sport pro chlapy, jak se říká. Je to složitý. Nakonec vlastně vás odsunula technická závada menší. No menší asi nejdy byla menší, tak by nás neodsunula, no, byla velká závada. No. V začátku byl problém, dvojka tam nešla dořezovat, tak s tím jsem si nějak radil, že jsem řadil jedničku, trojku, ale potom byl ke konci problém spojka. Prostě definitivně odešla spojka a nestihli jsme to už vyměnit. Tomáš Vojtěch se letos několikrát marně pokoušel prosadit se svým krásným okruhovým Peugeotem 306 Maxi v soutěžích. Ani v Praze se mu nevedlo, když na třetí RZ-tě před zraky četných diváků narazil do stromu. Jiří Tošovský oprášil po roce své staré enkové Mitsubishi Evo 4. O body tentokrát nešlo a tak svůj obvyklý vůz přenechal Koutnému kolegovi ze stáje Paramo. Pro novou sezónu však bude určitě Tošovský patřit k hlavním favoritům ve skupině N. Ani Milan Liška ještě nestačil svůj rozbitý Lancer Evo 6 opravit a tak si vypůjčil turečkovo Mitsubishi Evo 5. Ve skupině N dojel až šestý za Tošovským. Ke vší smůle odstoupili opět manželé Trojanovi pro technickou závadu svého nespolehlivého eskorta na páté rychlostní zkoušce. A Petr Poulík s Gargulákovým mistrovským Mitsubishi Evo 5 dojel třetí ve skupině N. Za poslední rok udělal neuvěřitelný pokrok a v příští sezóně by mohl dokonce sahat po titul. Tady je další protagonista rally sprintu v Kopné Petr Zedník se svým nádherným eskortem 2000 Kit. Zde se ale do první desítky nevešel. Thank you.
Václav Šimr s bývalým mistrovským Nissanem Sunny GTI, který zažil Tučka Italiana, patří rovněž mezi objevy roku 99. V Praze mu na zedníka v cíli scházelo pouhých 5 sekund. Vladimír Berg s 16-ventilovým Seatem Ibiza na oba předchozí jezdce nestačil a ve Formuli 2 obsadil 6. místo. Manželé Reichmannovi jezdí se sériovým eskortem na hranici fyzikálních zákonů, jak byli ostatně zvyklí v dávných dobách s Warburgem. Jejich sezóna byla letos plná smůly a na obhajobu titulu ve třídě N2000 nemohli ani pomýšlet. V Praze však třídu vyhráli a dojeli těsně za oběma silnými Mitsubishi Tošovského a Lišky. Jméno Martina Kneisla se v závěru roku skloňovalo ve všech pádech. Se Škodou Octavia zářil také na pražském rally sprintu, když se protlačil do první desítky před Petáka. Uvidíme, jak se mu povede v nadcházející sezóně. Jiří Gottwald s vozem okruhového Octavia Cupu odstoupil pro poruchu motoru na druhém úseku. Výkon rallycrossaře Pavla Novotného s krásným Citroenem Xara byl pro mnohé zklamáním. Roman Siegel debutoval s expoulíkovým Mitsubishi Evo 3 dobrým čtvrtým místem ve skupině N. Ani novinář Vladimír Dolej s malým Nissanem Micra plzeňského rototýmu pro technickou závadu nedokončil. Katka Trojanová si přivezla z Itálie Fiat Seicento skupiny A, malé, ale silné autíčko. V příští sezóně se snad objeví s Ačkovým Daveu Lanos i na našich tratích. Petr Pospíšil tentokrát přesedlal z obvyklého Fordu K na silnější Hondu Integru. Před závěrečným úsekem na Strahovském okruhu se na vozech ještě pilně pracovalo a o vítězství ještě zdaleka nebylo rozhodnuto. Diváci obsadili nejzajímavější zatáčky do posledního místečka a viděli skvělé výkony, atraktivní průjezdy i vzájemné souboje nejlepších českých posádek. My vám navíc nabízíme několik rozhovorů se samotnými jezdci, tak jak jsme je natočili těsně po skončení závodu. Co rozhodlo o vašem posledním prvenství v letošní sezóně? Tak já myslím, že letošní ročník byl jako proti ročníkům jiným suchý a myslím si, že ten, kdo se udržel na cestě bezproblémově, tak to asi rozhodlo. No. My jsme neměli žádný problémy a včas jsme přezuli na tvrdší pneumatiky a to si myslím, že rozhodlo. Jak on má jeden svý. Pavle, čekal jsem, že to bude trošku lepší, protože jste jeli velmi dobře a vypadalo to na skvělé umístění. No, tak my jsme se v podstatě snažili tady hlavně trošku pro diváky a vlastně na předposlední vložkou na okruhu jsme měli 5-vteřinový náskok před Jardou Starým, který teda se mu podařilo smazat a takhle to dopadlo, jak to dopadlo. Já si myslím, že tady vůbec nic nejde, tady se přišlo o to, aby lidi se podívali na naše auta, aby viděli trošku pěkný jízdy, no a to si myslím, že se povedlo a že lidi budou být spokojení a to, jak to dopadlo, jak je vedlejší. Jak to vůbec dopadlo s tím evropským titulem? Ten ti zřejmě o chloupeček unikl. Tam byl poněkud nejasný výklad systému hodnocení ve dvou kolkách, takže podle jednoho výkladu jsme mohli být první a podle toho druhého ne a zvítězil ten výklad, kde jsme druhý ve dvou kolkách a třetí absolutně v Evropě. Gratulujeme ke skvělému třetímu místu, to je skvělá tečka za sezónou. Tak já si myslím, že rozhodně, jako po ránu to tak nevypadalo a ten okruh nás samotný překvapil, takže jsme spokojení dneska. Určitě tě těší, že jsi porazil i Pavla Siboru v továrně jezdce. A tak Pavel jako ráno skvěle a tam bohužel jsme mu nestačili, takže tady ten okruh se nám povedl a říkám, jsme spokojení.
Emile, vypadalo to na skvělé rozloučení s továrním týmem, ale nakonec v tom posledním okruhu, vlastně v závěrečném okruhu, to nevyšlo. No tak ono mi to nešlo jako auto celý den, protože jak jsem dal plný plyn, tak se tam něco pralo, hádali se tam tlaky v turbu, ale myslel jsem, že to spravíme za celý den, závada se nepodařila odstranit, a tak jsem to už chtěl jenom tak projet prostě pro lidi, aby z toho něco měli, a tadyhle na tom okruhu ještě někde se odfoukla přední guma, takže byl konec úplně. No, už je známo, že končí s VRCčkem, a asi není známo, co bude dál s tvojím soutěžním ježděním. To taky zatím nevím, doufám, že se někdo ozve nebo něco, a určitě rád bych zase závodil, no, nechtěl bych ještě skončit. Jaké vůbec bylo tvoje svezení v těch pár závodech mistrovství světa, kdy jsi jezdil? Co na tebe zanechalo za největší zážitky třeba? Tak já určitě zážitky mám velký, protože vlastně 6 let jsem měl mistrovství světa. Tenhle poslední rok jsem měl vlastně s nejsilnějším autem, jo. Takže jsem měl porovnání s velkýma klukama a mohl jsem si vyzkoušet tohle auto čtyřkolový. A letošní sezóna se mi jako na úspěchy nebyla dobrá, ale beru jako jednu z nejlepších, protože se mi líbila. S tím autem opravdu jsem se svezl. No, jinak jsi mi vlastně říkal, že ti velcí kluci jezdí opravdu lépe, ta světová špička. Jo, je to jasný, tak vlastně oni s tím jezdí, já nevím, 10-15 let s tím autem, a jezdí 10-15 let mistrovství světa, takže už to musí znát ty rychlostní vložky na spamě, že jo? Protože teď se vlastně smí trénovat průjezd jenom třikrát, každá rychlostní vložka od příštího už jenom dvakrát a hlavně pomalu, že jo? Takže tam se to nedá natrénovat, takže se musí jet hned tohle na, a hlavně se nesmí rozbít auto, to je hrozně drahý, že jo? A dojet. A takže je to složitý, musí se jezdit prostě jako oni 10-15 let, a pak by se s nima dalo jezdit testovat, že jo. A když se jede vlastně 4x za rok mistrovství světa a pak člověk zase stojí, takže to se nedá. To oni by byli všichni blbci a já bych byl genius, jo. Honzo, gratuluji. Dneska to zřejmě podstatně míň klouzalo než třeba v loni. Tak samozřejmě ta trať klouzala míň, my jsme teda trošičku zase nasadili pro flexi tlumiče, aby jsme je vyzkoušeli, takže trošičku jsme si s tím zkomplikovali lekci život, protože na těch Bilsteinech jsme byli zvyklí jezdit celou sezónu a přece to auto se chová trošku jinak, ale je to nutnost ty pro flexi nasadit, protože potřebujeme nějakým způsobem doladit a to auto by se nám to podaří, tak mělo by být zase výrazně lepší pro tu příští sezónu. Zatím hned na poprvé to teda nebylo ještě úplně ono, ale bylo to třeba dobrý v těch pomalých pasážích, kdy to auto jako utíkalo líp pozadu a zase v těch rychlejch to nebylo ideální. Ale jako s tím setkem jsem spokojený, samozřejmě už by bylo na čase toho ládě někdy podařit. V loni to bylo těsně druhé místo, ale mnohem víc to kouzlo, takže si měl vlastně výhodu se čtyřkolkou. Letos krásné čtvrté místo, ale už chyběla tato výhoda. No, ale se čtvrtým místem jsme absolutně spokojení, protože konkurence, která tady dneska byla, vlastně to se sejde málo kdy na mistráku, takže absolutní spokojenost a v Enku první. To vlastně ani nevadí ta mačkanice na okruhu, kde se mlátíte, protože to znáš z rallycrossu. Přesně, ten okruh je spíš takový pro mě, když zrovna na tom stranovském okruhu, ten je hodně rychlej, takže hraje do noty spíš tím Ačkům, který se rozjíždí a brzdí rychlejš než to naše Enko, ale ten okruh mám prostě rád a jsem na to zvyklý, takže určitě se líbil. Tady v Praze vyzkoušeli vlastně vůz, s kterým si asi ještě nestartovala, a dopadlo to, dojeli jste dobře, takže v pořádku. No, jsem hrozně spokojená, že jsme dojeli, že jo, tak líp to asi by klidně šlo, ale tady byla velká konkurence, takže úspěch je dojet, si myslím. Ty jsi letos poněkud méně usedala na sedadlo spolujezdce vedle manžela, ale o to více si jezdila i do Evropy s Katkou Trojanovou. No tak to je pravda, protože bohužel my jsme nesehnali peníze. Až v květnu jsme mohli začít připravovat auto, tím pádem jsme jeli teprve potom až Bohemku, Barumku, i když zase nějak s moc velkým úspěchem, že jednou to byla technická závada, po druhé to bylo trošku mimo trať, že prostě asi čím člověk víc chce, tím to je prostě míň úspěch, míň to jde. No.
Sezona rally skončila, blíží se sezona další, která vlastně se bude úplně jiná, než byly ty dosavadní. Jenže ty rally sprinty v podstatě se zdá, že by mohly být i výhodou na jednu stranu. Já si myslím, že rally sprinty budou dost obsazené. Už jenom to, že rally sprinty pojedou jezdci jak z mezinárodní licenci, tak z národní licenci a na těch českých rally se objeví jezdci jenom z mezinárodní licenci. Spousta jezdců vezme i tu stránku věci, to znamená to, že ty rally budou podstatně levnější, nejenom, že tam budou nižší vklady, budou rally kratší, nebudou tak náročná, ale zas budou taková spíš bych řekl lidovější jednodenní, nebude to prostě tak drahý. Takže se nedá říct, že byste měli vesměs negativní ohlasy na rozhodnutí? Já si myslím, že ne, tak co jsou ty ohlasy, samozřejmě teď je potřeba, aby si to ty pořadatelé, kterým už je to nějak asi jasné, ale je potřeba, aby i ty další spolupracovníci, ty fanoušci vlastně si uvědomili, o co tady půjde. A já jsem toho názoru a to se těch rally sprintů bojím, protože já si myslím, že na těch šesti podnicích, na těch třech Evropách a na těch dalších třech podnicích nebude zdaleka tolik jezdců. Já tak odhaduji, že když budeme mít 80 jezdců, to bude asi hodně. A na těch rally sprintech přece jenom si myslím, že pojede takhle 120 více jezdců a spíš pořadatelé budou mít problém s tím, aby ty jezdce neodmítali moc.